like a bell cut. Tady jsem Kizák a vítám u Granny Chapter 3, nemekačuji žádný to odběr a nevím, jestli ten menu je, dám si start, dáme si easy, moc easy a dáme si start, já jsem říkal chapter 1 a v podstatě dáme chapter 2, ok, no presku máme, můžu na to musíme toho hrát, ale myslím, že dáme dneska, ok, já tam jsem přes 15 sekund, nejde to postaty, ale na to, ok, to skvělý mod, pirate, ok, máme tu místnost ze zlata, ok, ten mod vypadá skvělé, kámo, je ta žárovka, je ta gauč. OK, je to vypracovanější mod, než se zdá, je to starší hra, ale je to novější mod, OK, jsem pořád správně, OK. Toto je Granny a Grandpa, ty nebyl ještě mladý, já jsem pořád správně, je to před, úplně před Granny, jednotku a tak dále. OK, všechno presko má, to vypadá víceméně stejně, OK, ty barvy, všechno vypadá stejně, tam je zbraně, my ničemu, kámo, to nevyužijem, protože já zbraně nechci, OK. Tam je tam něco zakrvacené, tam něco může být dobrého, ale tam je ta zbraně, a tam to nevyužijem teraz. OK, já samozřejmě tak přeskoumám všecko, já jim prátě to dneska uteču ven, to jsme jako že nechce ven. OK, tu něco je? Není. OK, takže všechno přeskoumáme, když tak potom, tak samozřejmě něco najdeme, OK. OK, víte mě, je to stejný mod, takže to otvůrce, nevím, otvůrce, pak prátě, nevím, se mě neptejte. OK, jdem dál. Tady je místnost, kde můžu mít popáčit to, OK, to více mě stejně, když si se můžu tady zaseknout, tak kde nejo mě ví. Přímo o mě ví, tak jsem pástěl, OK. OK, jsem nějak na to auto samozřejmě vypadá teraz. OK, to je ta místnost, kde je samozřejmě ta deska, OK. OK, máme tu auto, také modré auto, OK, vypadalo skvěle ten mod, kámo. OK, červené dveře, nebo respektive zámky, OK. OK, toto je reálně Granny, počkejte teraz pirateľa, kde je ta Granny? OK, počkám si teraz pirateľa na to, jak přijde Granny. OK, tuto je Granny, kámo, jak vypadá Granny, jak vyzerá, úplně dobře, kámo. OK, když se hodnotíte Spider mod, tak to vypadá skvělý mod, kámo, mám plánovat na další mody, tady tyhle skvělé hrovky, OK. Je to skvělý mod, takže jdem teraz dál. OK, půjdu do kuchyně a tak dále, mám plánovat natočit, samozřejmě i Granny v chapter 3, hospitál, nevím, kdy to vyjde, ale brzo určitě ano. OK, zelený klučík, ale já, čemu mě zelený klučík, čemu mě zelený kluč? Čemu mě reálně zelený kluč, co jsem zapomněl. Tam, o ty dveri, kámo. Ne, já opět já vím, co mám dělat, OK, já potřebuji tu desku, já potřebuji naprvé to pilku, OK, pilka je základ. Já dneska samozřejmě ještě jsem to samozřejmě tak dát, že dneska nebudu nic sbírat, ale když jsem našel ten zelený klučík, tak najdu aj pilku, kámo, je to easy moc easy, je to tak. Je to tak, nejdu tu Grandpa, ale je tu jen Granny, takže to je taky easy moc easy, OK. OK, mám jednu smrt, takže to nemám počítat jako jeden, tak dále, tak něco. Jedna smrt, domino jedna, tak se započítá, ok, potřeba jít pilku, ok. Kamerka mě vidí, co mě ještě vidí, kamera mě pořád vidí. Ok, potřebuji pilku teraz. Nice, pilka jako šitá, kámo, doufám, že to bude Granny, já je tu Granny. Já jsem hovorím, že přijde Granny, a je tu Granny, je. Ok, mám si smrti, ale nevím, přátelé, jako jistá, jak jsou smrti, napište do komentáře, jestli můžu umřít 10krát, tokrát nebo milionkrát, to fakt nejde, ok, nevím, jestli to můžu udělat, ok. Mám pílku, mám zelený klučík, já si všechno nachystám a potom si vám zvu, ne, kecám, ok, já to musím potom zacíhnout, víte, jak to je, protože já nemůžu zacíhávat, jaké ty videjka, protože to nejde, ok. To je tam jedna pílka, to bude tam Granny, to bude Granny někde. Já to tuším, že to bude Granny. Tam je ta potvora, kámo, ne, kam to jdu? Kámo, já jsem tam, že mimo, že nevím, kde jdu, kámo, ok. Kde mě stále naháňa, ale mám pílku, to znamená, že jsem tam do té místnosti, já potom tady nějaké zbraně, ok, protože potom tam zbraň a můžu samozřejmě pálit Granny. Ok, možná se dostaneme dál dneska, dál se dostaneme do místnosti, ok. Tam bude Granny, já zkusím nalákat na kamerku. OK, přijde Granny teďkom a já zkusím nalákat, posunu nahoru. Tam to místo otevřu, ale prvě si dáme samozřejmě zbraně, OK. To je základ. OK, zelený kluč, který vychází. Kde je ta Granny, kámo? Já tam jsem přes 4 minuty a 20 sekund a Granny nikde, OK. Tak jdem. Speed run, kámo, jdem. Jdem, kámo, jdem. Nevím, kde je Granny. Pak nevím. Jdem dál. Nevím, kde je Granny. Jsem přátelé, neptejte, OK. Je to skvělý mod, ale více mi jedna stejně, ale Garas je pak skvělá, kámo. OK, jdem, smutně zbraně, protože kladivo, OK, bude to opět věc. OK, protože si mu ten zelený klučík.
Já vím, tuším, kde je. Pak potřebuji najít kladivo, napil jsem mu zelený klučík. OK, zelený klučík, nice. Nevím teď, kde je Granny, reálně se asi zoseru teda aspoň, protože já nevím, kde je Granny, pokud vyjde tam ze strany, pak nevím, okej, okay. Ta kamera může být potíž, pokud oni vyjde kamerka, respektive, když oni vyjde kamerka, samozřejmě je, tak to je fakt, že těžko, okej. Okej, necu vůket, okej, jsme se na směr dali hrozká hru, přátelé, nevím to ještě, okej. Okay. OK, to je ta zbraň, já to samozřejmě použiju, tam je šilovák, to já samozřejmě využiju, potřebuji kladivo. Kladivo samozřejmě najdu, kamera mě zase vidí, já to nechápu, prostě kladivo, možná samozřejmě kamerka viděla, ale Granny přijde a fuku na 100% to kladivko, taky je skvělé, kámo. Ne, nejde Granny, nejde Granny, se neptejte, já jsem to neviděl Granny, to jsem neviděl, takže to znamená, že to asi Granny nebude, ale OK, mám dva smrti, kámo, to je samozřejmě lepší, než jsem měl pět smrti, jako last day, jako se stakla, kámo. What the fuck, kámo, ona se stakla. Ne, kámo, ne. What the fuck, kámo, jdi na boje. Ne, Granny! Sakriž, ne, Granny! Já jsem pasti! Ne, kámo! Musela tam zrovna stát, musela tam zrovna stát ta Granny. Kámo, kdyby tam nestala, tam by se měl krásně dvě smrti, ale aspoň jsme tady ty místnosti, kde můžu mít i zbraně, tak to je aspoň samozřejmě ta druhá varianta, kde se zdá. OK. Jde na to, tu je ta zbraň. Je to ono, ta místnost, je to ono. Potom tady nějaké nábojnice, OK, mám samozřejmě, budu mít zbraň. Potom tady samozřejmě další věci. OK, já jsem reálně nečekal, že samozřejmě tu místnost dneska najdu, protože jsem nečekal, že najdu zazaný klučík, ale je to tak. Mám nějaké nábojky, OK, nábojky, které samozřejmě využiju, mám ještě jeden. OK, nice, chvíle. Máme samozřejmě zbraň, kterou máme poskladanou, máme dvě části, máme samozřejmě nábojnice, takže i Granny za celým si mu do hlavy, tak něco, OK. Je to pár shotgun, nebo vedou pár twins, nebo Granny, je to pár shotgun, nebo samozřejmě ta kuše, to je jináčí věc. OK, já to ukážu přímo zde. Ta zbraň bude trochu jináčí, když je ten mod jináčí, tak ta zbraň bude jináčí, OK. Kamerka, tak můžu trefit kamerku, fakt nevím, prakti, a pokud trefím kamerku, tak to bude boss, kámo, budu i zemlou skvizi. Jdem dál. OK, jsem pán. Má zbraň, kámo, mám okolí nábojů. Tři náboje, kámo, OK. Teď budu pán, budu zabíjet Granny, kámo, jsem pán. OK, a tam jsem přes 7 minut a 25 sekund. OK, po teraz. Nice, kámo. OK, Granny je spáraný, na 2 minuty, OK, nebo tak něco, jak se říká, psu, páči to, OK. Páči to, bocu, OK, já nevím, na kolik minutě je to, dole, samozřejmě mrtvá, OK. OK, to samozřejmě ta zbraň, jak samozřejmě Granny a Grampy dvojky, OK. What the fuck, kámo, já jsem vůl. Já jsem vůl, já nemám kladivo, já jsem to nechal tam té části. Já jsem taky vůl, kámo, já jsem dokonil, ale Granny je dole, down, kámo, mrtvá, ale nevím, jak dlouho, napíšu do komentáře. OK, tuto kladivko, já půjdu klasicky přes, samozřejmě z mojí místnosti, přes garáž, OK, nevím, na kolik minut může být, samozřejmě mrtvá Granny, jestli na 2 minuty, nebo na minutu, fakt nevím. OK, mám plánovat natočit další mody, jak jsem říkal, že mám plánovat natočit Hospital Granny, který se, samozřejmě, je to nová horovka, OK. Aby si mohli správně, OK. OK, Granny je dole, to znamená, že mám tady tu místnost otvorenou, teda se otvorím. Nice. No, OK. Mám páčidlo, nevíde šroubák, ale šroubák bude udělý. Pardon. OK, šroubák bude udělý, kámo. OK, na to jsem přes 8 minut a 45 sekund, všechno vychází podle plánu, OK, to jsem teda chtěl, OK. Já tak jsem si myslel, že nebudu dneska nic samozřejmě hledat, ale když jsem našel ten zelený kluč, tak se mi všechno to otvorilo. OK, nová šance, OK. Mám páčidlo, OK, které samozřejmě využiju mu na ten čas, OK, je to jistě, OK. Mám si zbraň? Nebo nemám si zbraň? Fakt nevím, OK. Ne, to není ta místnost, kámo, to je jináčí místnost. Reálně, čemu mě páčí to, OK? Já to nevyužiju, kámo, já jsem vůl. Já jsem vůl, kámo. To tak Granny je mrtvá, nebo není? OK, musím najít to šruvak. Granny je mrtvá, jak dlouho? Ale jsou dvě kamerky. OK, musím najít šruvak. Šruvak je základ, OK, bude o Grampy. Na 100%. Ne, kam se vracíš? Tu nechci jít asi Grampovi. A za to mi bere teraz. Já to jsem se 9 minut 37 sekund, OK. OK, kamerka. Já tu šroubák nevidím, přátelé. Takže to je asi konec.
Vám si tady ty místnosti kámo, pokud nebudeš šroubovat, tak pošli to ukončím, OK. Červený klučík. OK, počíte teda zpěratela. Ještě mám poslední šanci těm červeným klučíkem otvorit nějakou místnost, to je sklepení. OK, Granny je ještě mrtvá down. Není kámo, what the fuck kámo, ne, musím zabít Granny. Musím zabít Granny, musím nedělat nic dělat kámo, musím zabít Granny. Na tu zbraň. Na tu zbraň dělej, pojď. Nice Granny, kámo, jak je dole, kámo, what the fuck. OK, je mrtvá na nějaký 2 minuty, maximálně to nevím, OK. Okay, tam jsem před 10 minut, OK, jaký čas bysme měli mít, OK. OK, musím najít věci, šrubovák, ale já to najdu, OK. Nice, pirátě, nice, skvěle, OK, jdeme teraz na to rozbíjet. Ne, to nesmí slyšet ani Granny, ani Grandpa, pojď. Grandpa to není, takže tu Granny jen. Sakry, co se děje teraz, OK, velký problémos, ale dáme to. Ne, co se děje, OK, mám velký problém, musím najít tu šrubovák, OK, šrubovák je základ. OK, pokud nějaký šrubovák dneska, šrubovák, kámo! Nice, kámo, a šrubovák, a to znamená, že já jsem nedohráli tady tuhle hru, přátelé, OK, během 11 minut, kámo. OK, jdem teraz na to, Granny ještě mrtvá, jakože down. OK, nevím, přátelé, co mi jak, samozřejmě šrubovák, OK, si, samozřejmě už vyhraju, fakt nevím, dneska se to zvíme, sedu až do konce, bude to zajímavé. OK, jdem teraz na to, nesmím spadnout, OK, bych se spadnout, aby to bylo o ničem tam, OK, páčilo mi ničemu, kámo, to je načí hra. OK, co máme dál? What the fuck, co to je? Kodík, kámo, mám kód, kámo, reálně mám kód, takže jsem dneska vyhrál tady tu hru, OK, přátelé, máme ten kód, jdem dál, přátelé, musím utéct. Ne, kámo, kde bude asi dole ještě, down. OK, asi dole bude kantáre. OK, jdem dál. Dobrý, jdem dál, jestli bude fungovat teraz ten kód. Dáme 8, kámo, určitě teraz. Chyba chvilka, 8, 5, 0, 3. Je to tak, piratila, tady tu roku jsme dorali. Nedorali, kámo, já jsem vůl. A já jsem vůl, OK. OK, já jsem piratila nedorali tady tu rovku, ale to ničemu nevadí, OK. OK, já jsem mu tu koleso teraz. Ne, Granny. OK, já pirátě já ještě zkusím tak tu dohrat, OK? OK, musím najít tu zbraň, kde ta zbraň. OK, pojď Granny. Nice. Kámo, že mrtvá, ale já se rádně myslím, že to dohrajem, ale tam byl klíč od měl nějaké věci, kámo, musím najít věci další. OK, to se mi děce, pirátě, ale rád. Děkuji, že se koukali a zatím čau.